Čau lidi, tohle je menší recenze na Big Shock Bitter for Woman. Takže plechovka je růžová, teď bych mohl ukázat, takhle pomalu budu otáčet, abyste to viděli ze všech stran. Tady to má takové to křivé popisky, ale je to samozřejmě schválně. Tak, tato plechovka je exportní, takže už ji nenajdete jen tak. Já ji mám sám od soukromého prodejce a teď tady namířím na to ten design plechovky. Ten je podle mě opravdu povedený. Dal bych tomu 5 bodů z 5, protože je to opravdu hezká plechovka. Hodně se mi líbí. 2 ženské oči, ženská pusa a tady se to rozvětvuje. A mělo by to obsahovat vitamíny konzenin Q10 a pak ještě ginkgo. Nevím přesně, jak se to vyslovuje. Pak už tady máme jenom www.bigshock.cz energy drink a má to takovéto červené trhátko. Tak to je konec a čau.